Ježíš, to je prdelka. No to, já bych si upek, houpek. Je tvoje? Ne, já nemůžu chlupatý. Já taky ne. Poc, ty jsi prdelka. Teď to. No poc, ty jsi nádherný. Tak teď to prostě, no, ale já Olina už já. A samozřejmě vyhrál to kach. Já jsem říkal pojedem. Já ho ukážu. Pojedem. To je, když se budete koukat. Jsou tady všichni. Ne, že ho budeme mít pondělí na měničku. Pojď se ukázat. Já jenom svý tohle. Já jsem mám přijít, že jim pasenou kachnu život. Tonda, kdo jiný, no? To říkali, kravský nápad, kravský nápad. Jo, paní Kachnová, to kopyto. To kopyto toho to je ale půkujice. Přišel, pozor. To tady už je to rozjetý člověče. Ano, pokyn. Tyhle si dáme. To je násiska. Povídá, že to není vůbec žádná pravda, teď jsi to říkal za nesmysl, s Krysou to byl dřív, ty. Hej, čumíš? A tohle to si vyhrála vaše medička, paní Pingová, co má vždycky pravdu. Já dělá králíčka. No to je vepřová huba. Já ho pařu, tak si ženu doma. To je romantik. Černá svině, ani už se nechala plácat. Ne, tamhle tam ne, to se nechala plácat. Dášo, ahoj Dášo.